Ahoj kamarádi, já vás tady zdravím u dalšího videa a dneska tak si povíme něco o tomhle triku a ještě druhým takovýmhle triku. Jedná se teda o trička od firmy Miltek za, dejme tomu, nebudu vytahovat od té zlata cenu, okolo 200, to s druhým rukávem, co mám batušku tady v Rašně, tak je dražší, tohleto je pod 200, myslím 192 korun a 222 nebo jak takhle. A co je to za trika? Jsou to takzvaný funkční trika, neboli taktický funkční trika, podle těch velkér tady, který jsou teda z materiálu Coolmax, což je propustná, prodyšná látka, ideální pro, dejme tomu, taktické aktivity, když to řeknu takhle, a hlavně v létě. Je to, anebo jako spodní vrstva v zimě, úplně nejspodnější. Je to poměrně fajn záležitost, jo, je to lehoučký, musím nechat jednu věc, člověk se v tom potí o polovinu míň, za mě teda, jo, já se potím šíleně a v tomhle tom je to docela v pohodě. Strašně rychle to schne, jo, přímo se to jmenuje na internetu, na Armiku, tak to najdete jakožto Miltek Quick Dry Tactical. A docela rychle to schne, je to poměrně super. A musím říct teda ještě jednu věc, je to poměrně, vypadá to poměrně, to je v té modré barvě, do civilu, slušně. Jo, můžete si tam hodit svoje oblíbené morál peče nebo normální nášivky, co chcete, já tady mám napraví. Mám českou vlajku, na levý mám svoji příslušnost z Airsoftu, kde dělám občas SAS. A to je tak nějak všechno, co k tomu budu říkat, tady tomu tématu. Teď si ukážeme ještě teda triko dlouhý. Testoval jsem i velikosti zároveň nákupem těchto triček, takže tohleto ano, mám ho na ruby. Je teda velikost 3XL, je mi obrovský. Jo, vidíte, že bych se do toho vešel, bych mohl ještě hodně slousnout, kdybych chtěl. Že bych to měl v plánu samozřejmě. Nicméně takhle teda to triko vypadá na ruby. Tady využiju, tady máte popis. To je 100% polyester, Miltek Quick Dry Langarm Shirt. Langarm Shirt. Je to dlouhý rukáv, jo, Langarm. Longarm. Jo, je to prodyšný, komár na krku a rychle snoucí. Co víc k tomu říct? Jo, je tady návod na praní a podobně, docela pěkně udělaná etiketa výjimečně. Materiál je poměrně příjemný do ruky, na ruku a tak podobně. Já si s dovolením oblíknu to triko s tím dlouhým rukávem, protože ty komáři už mě začínají vyloženě vyštávat, tady odsaď, což se mi úplně nelíbí. Dutník. Takže tak. Tak, vidíte, že dlouhý triko je mi opravdu volný, jo, jako pytel, je mi opravdu hodně volný, jo, visí to. A jedna věc, kterou dlouhý triko má, tak je teda tohle. Jo, má prostřihy na palce, které jsou poměrně super věc, protože vám tím pádem potom triko kreje i takhle lehce ruce, což se, když je trochu chladnější, máte ho pod bundou, může hodit. Jo, ocenil bych, kdyby teda bylo tady na konci byla nějaká gumička, která by to jenom lehce stáhla. Ačkoliv si myslím, že u mojí velikosti, což je XL až 2XL, by to bylo akorát. No nicméně, a zároveň to taky brání tomu, aby vám rukávy vyjížděly nahoru, což je taky fajn. Jinak velikost velkra je úplně identická u obou a celkově, no, není k tomu moc co víc říct. Takže tak, to by bylo tak nějak všechno, pardon, zatím ahoj a u dalšího videa.